Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz, moje jméno je David Čantoro a teď se spolu podíváme na vzhled a design mobilního telefonu Sony Xperia SOA. Na první pohled telefon velmi má podobný vzhled z NXT série, z Xperia SU nebo respektive P. Telefon je víceméně bez ozdobných prvků, je celý černý, má ostré hrany. V čem se liší je, že dole absentuje tato vrstva, která, nebo respektive ta průhledná vrstva, která je u nových Xperií, řekněme, takovým poznávacím znakem. Zde se Sony rozhodlo použít obyčejný senzorový tlačítka. Výhoda tohoto řešení je samozřejmě v tom, že z jakýhokoliv úhlu jsou výborně čitelná a nemáte problém s tím, že byste je viděli, nebo respektive ve zhoršených podmínkách neviděli. V čem se telefon ještě liší je, že spodní část brady toho přístroje je zúžená. A zde se nachází takový malý prostor, já to rozsvítím, který nám ozařuje právě tu spodní část. To světlo vychází z části, kde jsou senzorové klávesy, svítí pouze v momentě, kdy svítí senzorové klávesy. Nevýhoda tohoto prvku, který vypadá určitě efektně, je v tom, že je velmi slabý to světlo. Pokud ten telefon držíte tady tím způsobem, to znamená kolmou vůči sobě, nevidíte, jak to světlo vychází přes den bez šance a v noci je to též velmi špatně viditelný a víceméně ten telefon musíte naklopit, aby to dané světlo bylo vidět. Vypadá to hezky, ale bohužel ta intenzita je příliš malá k tomu, aby si toho kdokoliv nějakým způsobem všimnul. Pokud se podíváme na telefon jako takový, tak začneme z horní částí, vepředu, to znamená samozřejmě vidíme senzor na přiblížení a senzor okolního osvětlení. Co zde už není, tak nám Sony neintegrovalo webovou kameru nebo respektive kameru pro videohovory. Ve spodní části už jsou, jak jsem zmínil, senzorový tlačítka, je to standardní tlačítko zpět, domů a pro vyvolání kontextové nabídky. Pokud se podíváme na levý bok, najdeme zde klávesu pro uspání, respektive zapnutí vypnutí telefonu, jinak už nic. Na pravém boku nahoře najdeme micro USB konektor, ve spodní části následně ovladač hlasitosti a hardwareová spoušť fotoaparátu. Pokud telefonu budete držet takovým, řekněme, tím standardním uchopem, tak bohužel tam, kde máte ten prst, tak se nachází právě ten micro USB konektor. A ten ovladač hlasitosti se nachází až zde, víceméně ve vaší dlani. A pokud ho budete chtít použít, tak ten telefon budete muset mírně posunout, abyste na něj dobře došáhli a mohli jste ho používat. Tady si nemyslím, že by to bylo zrovna dobře umístěný. Je tady spousta prostorů, kdyby Sony ten ovladač umístil do vyšší části, rozhodně by se ovládal lépe. Pokud se podíváme na horní část, tak samozřejmě máme tam výstup na sluchátka, standardní 3,5 mm. Na spodní části následně najdeme propoutko, úchyt a mikrofon. Pokud se podíváme na zadní část, v horní části se nachází čočka 5-megapixelového fotoaparátu, samozřejmě s autofokusem, včetně LED blesku a očmovacího mikrofonu. Ve spodní části, kromě loga Sony Ericsson, ještě stále vidíme tento reproduktor, který je umístěný velmi šikovně, protože pokud ten telefon vezmete do ruky, tak tomu reproduktoru vytváříte takovou zvukovou mušli a ten zvuk se v té dlani lépe odráží a opravdu je hutnější. Tady si myslím, že Sony ho umístilo velmi dobře a zvukově je to potom podstatně znát. To by bylo z designu vše. Přeju vám hezký den.